Tak přátelé, chtěl bych vám ukázat můj vlastní vozík, který jsem zakoupil před 5 lety nebo 4, jak jsem si ho upravil. Jedná se o vozík Mivardi Monster, který jsem si upravil tím, že jsem si k němu přidal elektrické kolečko. Vozík je na 24 V, tohle ukazuje, jaký je stav baterií. Můžeme si to zapnout, vypnout. Sice vypínač by byl lepší, ale momentálně mám to takhle na klíček. Dále nejdůležitější věc se nachází tady. 2 12V baterky a řídící jednotku, kterou jsem uzavřel tady do toho boxu, aby byla před vodou chráněn ten box. Jo. Dále tady máme důležitou věc a to je kolečko na elektřinu. Na 24 V 350 W kon. Trošku jsem musel Mivardi vidlice upravit, aby se vozík dal používat s tímhle kolečkem, aby kolečko tam drželo, protože mělo to trošku větší rozteč než kolečko, ta vidlice z Mivardi. Teď vám i na to ukážu, jak je upravená ta vidlice. Tam přidané pásovina, aby to drželo na obou dvou stranách. Tak, byl to první prototyp, který jsem vyráběl solo s tchánem. Na vozík dále plánuju si přidělat zde a zde další 2 kola a už to vůbec nebudu muset držet ani v rukách. Tenhle vozík s touhle jak bych to řekl, ne s touhle, ale s tímhle tuningem uveze 100 kg a vy se ani u toho nezapotíte. Vám to zapnu a je to zaplené tady na tím ostrém sluníčku, to není vidět. Tady to zmáčknem, nadzvednem. A vozík krásně jede. Takže veškeré podrobnosti o vozíku vám můžu potom sdělit, kde a co se dá koupit. Hlavně kolečko vám dám odkaz. Kolečko je z AliExpressu. cca úprava zatím přišla. Monster vozík přijde, mě tehdy přišel na 4900, dneska je za 5,5 se mně zdá. Kolečko i řídící jednotkou plus řízení, dá se říct plyn,
cca na 3,5 tisíce podle kurzu dolaru. Já na AliExpressu zásadně nakupuju v dolarech. Je to levnější o trochu. Pak baterie, ty jsou tady z Česka, protože z AliExpressu baterie nedoporučuju. A baterie jsou 12V, 7A litio-železité baterie. Zatím vozík testují, takže nemůžu říct ani, jak dlouho vydrží. cca měl by vydržet 5 až 6 kilometrů. Většinou chodíte do 2 kilometrů, dál už nechodíte. Taky bude záležet asi na počasí a terénu. Uvidíme, jak po nějakém testování bude výkon. Vozík je na 24V. Tak, tohle je můj vozík. Vozík, který si můžete sami postavit a vyjde vás cca na 12 tisíc místo 30 tisíc, co nabízijou nejmenované firmy. Je to ohromný pomocník s tím elektrickým kolečkem. Vy se vlastně taky necháte táhnout, jenom přidržujete výšku. Tak, doporučuji, přátelé. V odkazu pod videem budete mít odkaz na kolečko i na baterie. Díky za zhlédnutí. Komu se to líbí, je to mé první video, dejte mi prosím paleček nahoru. Do budoucna plánuju točit i videa z rybařiny. Od toho našeho krásného Moravského moře.